Moje jméno je Jan Vaňos, jsem ekonom, který do 20 let žil v České republice a od svých 20 let žiju ve Spojených státech, kde jsem také měl většinu vysokoškolského vzdělání. A jsem z oboru, který bych nazval aplikovaná ekonomie a ekonomická archeologie. To znamená, profesně jsem se zabýval výzkumem ekonomik bývalého Sovětského svazu a východní Evropy. Řekl bych, když se podíváte na historii některých šlechtických rodin, protože v té dřívější éře to nebyli podnikatelé, ale především šlechta, bohatá šlechta, která podporovala různé nadace a spolky, tak tohle tady existovalo. Dneska šlechta neexistuje, nebo je nominálně, a tudíž je to na podnikatelích, aby tuto zodpovědnost převzali. My jsme prostě měli to neštěstí, že pod jihem komunismu tato země zdegenerovala ekonomicky, politicky a kulturně. A to se nedá rychle napravit. To je otázka několika generací. Je to především na mladých lidech. A nejrychleji, jak ji změnit, je umožnit mladým lidem, aby to viděli, jak je to jinde, a pak přišli sem a požadovali, aby to tady bylo tak, jak to vidí jinde. Rozhodně to nebudou jako lidé mojí generace věkově, myslím, jsou již odepsaní. Od nich nic nemůžete očekávat. To musí být noví lidi, kterým je 20, 30, kteří to tady začnou dávat do pořádku. Ne nějaký padesátníci, kteří byli vychováni za komunismu, nebo šedesátníci. Ty už se prostě nezmění. Dneska motivovaný student má otevřený doslova celý svět. Není problém jít studovat do zahraničí, je to otázka se obeznámit s těmi příležitostmi, využít stipendii a případně taky do sebe investovat. A otevře vám to oči. Já si myslím, pro mě, jakmile jsem přišel do Spojených států, tak jsem pochopil, že studium ekonomie je úplně něco jiného než tady. Je strašně důležitý, aby prostě mladí lidi viděli, že jsou tady zajímavé příležitosti a že společnost se dívá pozitivně a oceňuje ten vědeckou práci a studium.